Pojď, půjdeme se projít. Pořád tu jen stojíš. Já nevím. Pojď, sorry, bude tě to zajímat. Ty obrazy, které jsem teďka malovala, ty mají tak nádherný barvy. Fakt jako ta ruda, to bys měl vidět. Nebo taková ta orančová, ne, spíš to byla merunková. Věřte, to jsou merunková. Pojď, prosím tě, mám tě ještě toho tolik co říct. Třeba jak jsem zda teďka na práci nějaké babičky, to asi se to dá pakáme na to, že se to bude takový. Nevíc, to jsem taky svatý, ale zase bude takový zelený a trošku oranžový, protože podzim, ale ne co, protože to je takový zajímavý. Třeba hasičák z mašlí, ta mašle byla taková trošku do oranžova. A nebo takový ty tušky, které se dostávají. Na Vánoce, to bude tím. Jsou takový jako úplně jako i maňásky z nich můžeš udělat. Já ti to pak někdy ukážu, to jako je taky hodně zajímavé. Když zrovna jsem Ady. Vypomně jsme se tak dlouho neviděli, to je tak skvělý. Neboj, to už se nestane. Musím ti toho ještě tolik co říct, třeba o mě mluví taky to říct. Ale to je To je hrozně nehygienické. Co když něco chytíš? Dej mi ruku. To je vám podobný. Zase se tady potuluje. Co kdyby se mu něco stalo? Mě přeháněj. Pojď se mnou. S nima nejsi v bezpečí. Vyjmenujeme pět věcí, které vidíš. Tebe, Ady, Hitleryho, Osnovs. A teď ty věci, které vidíš. Co se to děje? Na co běháš? Asi se mi něco stalo. To by ti bylo tak podobný. Pojď. Jdeš už? Máme toho ještě spoustu. Kam vlastně jdeme? Na procházku, kdy jsem ti to říkala. Neříkala. Vždyť víš, že mluví jen cesty. Pojď už. No,
nápad. Pojedeme do Egypta. Ne, pozor na ně. Půjdeme i do dě. To bude lepší. Tak co? Jak se dneska máme? Myslím, že je čas na léky. Nemám pravdu, Mišo? Ano, máš. Hitori, řekni ahoj Kajře. Ta ti dá léky. A pak společně se mnou a s Mikešem půjdeme na procházku.